metrové hranici a zatím postupuje celkem úspěšně. 5.46 překonává. Když jsem hovořil o úspěších a možných úspěších katarských atletů, tak jednou z tratí, na kterou se určitě budou chtít katarští fanoušci podívat, je osmistovka. Začínáme od deváté dráhy, Bramson se postará o tempo. Potom jsou tady Keňané, Emmanuel Kipkurui-Kolin, dráha číslo 8. Což je závodník, který už šestkrát dokázal vyhrát Diamantovou ligu, tedy závod Diamantové ligy, loni byl skutečně skvělý. A nakonec jsme ho viděli také při kontinentálním poháru, kde uspěl v Ostravě. Ferguson Chirio Trotič a Jamal Hajrané v sedmé dráze, v šesté Adam Kščot. V páté potom Nigel Amos z Botswany a společně s ním Španěl Alvaro de Arriba. Už jsme u Američana Donovana Braziera. Muže, který je nejmladším Američanem v historii, který prolomil hranici minuty 45 sekund na osmistovce. Tady je Abubakar Haidar Abdallah, což je čerstvý asijský šampion právě z tohoto stadionu. Ten asijský šampionát se konal 22. dubna, takže před několika dny. A Abdallah tam zaběhl letos zatím nejrychlejší čas na osmistovce, 1.44.33. Potom je tam ještě dvojice Keňanů, Wycliffe Kinyamal a Cornelius Tuvey, další Keňan Jonathan Kitlit a potom dva Katařané, Abdirahman Said Hassan a Rabi Mohamed Mubarak. Tak uvidíme, jak si Abdallah povede v souboji přeci jenom se zkušenějšími soupeři. Bramson se postará o tempo, ten by měl běžet čas na první čtvrtce někde okolo 50 sekund, přes 50 sekund těsně. Tak se běhu všechno v pořádku, no a uvidíme, jak se to srovná za ním, protože to startovní pole je na osmistovku až nebývale početné. Zatím je tam Abdallah na druhém místě, Abubakar Haidar Abdallah, 22-letý závodník, který zatím tedy ze všech nejlépe akceptuje Somovo tempo. Korir na třetím místě. Emmanuel Kipkurui-Kolin, už jsem říkal, ty zkušenosti jsou z Diamantové ligy v jeho případě velmi dobré. No, tak ještě nikdy Abdallah takhle rychle první čtvrtku neběžel. Som odvedl svoji práci na podtrženou jedničku, teď už je to na Abubakarovi Haidarovi Abdallahovi. Už má doma dvě zlaté medaile z asijských helových šampionátů. Před několika dny získal své první asijské zlato pod otevřeným nebem a teď se stále snaží ještě udržet tempo, ale už tam přesně jde Korir. Také se tam tlačí Amos, který teď ale musel znovu nabrat rovnováhu po drobném kontaktu. Korir, Abdallah, Amos a také Kitlit, ale ten je tam hodně zavřený, nemá dobrou pozici pro závěrečný finish. Snaží se tam ještě protlačit podél Abdali, podél Mantinelu, ale skvělý finish má Amos. Amos před Korirem, Amos jde na první místo, Korir druhý a nakonec čas 1.44.29. Nejrychlejší osmistovka této sezony, této zatím stále velmi mladé sezony a postaral se o ní Nigel Amos, stříbrný olympijský medailista z roku 2012. Nigel Amos porazil tedy znovu Emmanuela Kurira, tak jako se mu to povedlo i v loňské sezóně. 1.44.29 pro Amose, 1.44.50 pro Kurira, 1.44.70 pro Donovana Braziera. Donovan Brazier, 22-letý Američan, znovu ukázal, jak umí takticky běhat. V závěru se tam ještě dostal přes Abdallu. Pátý Kitlit, který naopak ten závod úplně takticky nezvládl, protože on možná měl dost rychlosti na to, aby bojoval o vítězství, ale neměl cestu, neměl kudy se přes Abdallu dostat. A když už se tam Abdallah odtáhl od vnitřního mantinelu, aby blokoval Braziera, tak už bylo pro Kitlita příliš pozdě. Amos fantasticky zafinišoval. 25-letý závodník z Botswany. Stříbrný olympijský medailista z Londýna z toho úžasného závodu, na kterém
David Rudiša posunul hranici světového rekordu. I Amosův osobák je právě z olympijských her z Londýně 1.41.73. No ale teď vstoupil do nové sezony velmi dobře. On se připravuje ve Spojených státech amerických. Zatím vlastně letos běžel 1/4 jenom jako rychlostní test. Teď tedy první osmistovka pro Nigela Amose a čas 1.